Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Epic Minigames. Jo. A úplně minule, když jsme to vlastně točili, tak to bylo mega, jakože se vám to hodně líbilo. A musím říct, vlastně ten den, když jsem to vydala, tak jsme s klukama hodně vzpomínali, kdo si vzpomíná třeba na Muffina, když jsme to s ním točili, nebo takhle. Tak jsme si dělali srandu, když já jsem vlastně začínala a točili jsme to. Tak jsem říkala místo Epic Minigames, Epic Games. A samozřejmě, když jsem koukla hned na první video, co mi vyšlo, když jsem si napsala Epic, tak samozřejmě hned jako první to říkám. Takže úplně peckojdní, už vím, co vlastně klukům strašně na tom vadilo. Vím, teďka jsem nehrála, nevadí. Vím už, co jim strašně na tom vadilo, mě už to taky teda trhá uši. A bylo to úplně super si vlastně na to vzpomenout, na ty moje začátky. A jo, vím, Benda moc nemluví. Protože mi Makina vymluví hlavu do... Ne. Díru do hlavy? Jo, to jsem chtěla říct. Hlavu do díry, určitě jsem chtěla říct. Jo, musela jsem to říct, protože to bylo strašně super si na to vzpomenout. No nic, začneme hrát, jo. Nebudu nic dělat, budem hrát. Jo. Teda už se nebudu bavit a vzpomínat to. No, chápeme se. Dobře. No co, tak vzpomínám, už jsem taky starší. Fuj, Maki je stará. Já mu jednu fláknu. Ne, jinak to je fakt super, že se nám to líbilo. A takže bych asi chtěla tuto hru nějak trošku obnovit, že jednou za čas bychom ji mohli dát. Jo. A jej, tak tohle tam mi zrovna nejde. Ježišmarja, to je, teďka, jak musíš být nahoře, viď? Jo, teďka naposledy, co jsme to vlastně hráli, ne vlastně na video, ale na to, tak furt jsme se nehorázně schazovali s Rizrikem, chodí k Vendovi na streamy a nemám to ráda, tuhle hru. Nikdy, fakt snad jsem nikdy v této hře nevyhrála. Já taky ne. A nevím, jak to... Já tam ani nedojdu a už jsem na zemi. Ne, ani, aha, ona totiž tady po mně jde nějaká holka. Kdo, jo, zabiju tě, Maki. Ne, myslím si, že ona tady po, jakože po nás jde všech ty, co jsou jako dole. Ale teďka jsem se akorát dostala do prostředka, úplně jako náhodou. No já taky, já jsem se, dole. Jsem se tam dostal a najednou z ničeho nic jsem spadnul. Jo, čím a kolik máš? To je 7. Já 6. Jo, tohle si myslím, že je strašně zmatkující hra, že fakt nevíte, kde v tu chvíli jste a právě jsem se dělala i. Asi tak, no. A neumím skákat. Je, já tam jsem mezi nima. Vážně máš 13. Já to vyhrál? Ne, nevyhrál, Vendo. No jo, vyhrál. Byl jsem mezi top 5 nebo kolik. 4. Ale nevyhrál si. 4, ale počítá se to. Nevyhrál si. Jinak Venda má krásné vajco. A hot dog. A hot dog, nemáš jo. Chuť Maki na hot dog? Nevím, mě nikdy nechutnali. Jaj. To bez snad, jo? Jo, tak jo. Já mám radši párek v rohlíku teda. Hmm. Jako klasický, jako děláte do rohlíku díru, kečup a párek. Počkej, co je tohle za minihru? Jo, dostaneš meč a začneš se zabíjet. Předtím jsem minule byla tamhle nahoře a bylo to topka. Začneš se zabíjet? Musíš zabíjet tu holku. A já nemám nebo nic, jak ty dělám? Zdrhej a ty nahoře tu holku zabije, chápeme se? Aha. Tamhle ta holčina má umřít. Já myslím, že i já bych měl dostat zbraň. Tak prej ne, no, tak já se teda musím schovávat, jo? No jasný. To je teda napad. A nebo někteří tady mají zbraň, nevím, jestli ji dostávají všichni. Právě, že já ji nemám, no, taky zvláštní. Já taky ne, asi ji musíš sebrat. Fakt nevím, Vendo. Nevadí. Ok, tak musíme prostě teďko počkat, aby když... Hele, tady je lepka. Ta holka umře. Jako moc jim to nejde nám to, my jsme jí měli jako zabitou během chvilky. Právě. Divný. Tamhle, a je plešatá, nemá svůj skin. Plešatá? Ale jako fakt, nemá ani své věci. Ne, chápu, ale no já, problém je teda u mě to, že já už jsem byl hitnutý, nevím jako jak, kým. No. Já samozřejmě to holkou, ale jako nevím, jako jak se jí to povedlo. Mhm, zajímavý. A prd je to. Ježišmarja, tak dělej, ty zapítíš. Nějakým to trvá, 21 že? 21 sekund ještě, šupale. Tak se takhle projdeme jako nahoru. Jako nejde někde nějaká ta zbraň, že bych to jako zabil já sám? Já nevím, mně přijde, že oni jako nikdo nestřílí po té holce. Všichni střílí po té sobě, jenom veď? Ten jeden kluk tamhle nahoře střílí.
To je úplně na prd. Jo. Ale... Už jsem myslela, že je full damage. Počkej, ale že to nebylo defeatnutý a my jsme za to dostali peníze? No, asi jo. Tak to je divný. Proč ne? Ty to, jo, paráda. Tyjo, tahle hra se mi líbila. Ne, ne, ne. Dobře. Jsou tam lepší. Ok, oh, Castle Clash, to je, že jdou dva proti sobě ty týmy. Jo. Že problém je v tom to, že... Nechci říkat, ale na začátku, když jdeš jako mezi prvníma, tak jsi instantně mrtvá. Proto nikdy nechodím mezi prvníma. Dobře, tak Maki. Logické. Jaká seš? Červená. Což, že ležím proti sobě, jo? Ježíš, už zase? Na to ses nezvyk? Je, taková klasika už, no, když tak koukám. Ano, prosím. Ježíš, má takový tým obří. Já jdu mezi nima jako první, ale půjdu ze zadu. Já ne, já jdu mezi posledníma. Dobře. Oni se tady jako rozprostřeli, než aby jakože šli po těch lidech. Vím, že když jsme to hráli minule, tak jsem na to umřela, jako teď, že jo? Maki umřela už, jo? To je dobře. Jo, já se nikdy nevšimnu, že by byl někdo jako okolo mě, ale jsem mrtvá. To je dobře. Holt, jsem slepá. Maki je slepoun. Jo. Nevadí, já si tam dám spectate a zkusíme najít Vendu. Můžeš spectatovat mě, no? Asi jako... Jako celkem vyhráváme, Venda. Maki. Cože? Celkem vyhráváme. To vůbec nevadí, asi tady máte už jednoho člověka. Právě bych řekla. Po tady tu raty, ne? Asi dva ještě jsou tady. Jedna a druhá. Paráda, vyhráli jsme, což je 11 nás zůstalo oproti nula. No vidíte, zas tak špatný jsme byli. Jste byli? No, jsme byli. Jsme byli špatný. Jo. Já jsem jo. Si říkal, jestli slyším jinak dobře. Jinak pro Infovendo, už začínám opět zívat. Nevím, co to je. Ježi, Maki, nezívej. Hrozný, byť. Jinak jo. Ten tvůj králikovejce má strašně divný ksicht. Takovej namalovaný jednorokým namalovaný dítětem. Pětiletým dítětem. Jo, tohle mi moc taky nejde. Ježi, to je dobrý náhodou. Ale jak to, že některý lidi mají prostě... Vyšší? No, nižší a vyšší. Hele, nevím vůbec. Mě by zajímalo, jak to... Já, oni jdou nahoru pak. Se právě už holka... To, jako by se stoupila nahoru. Zajímavý. Nevím. Ne, poprvé, co jsem neumřela hned na začátku. Ale jo? Ono to spíš Maki vypadá, ale já teďko koukám, my to máme všichni ve stejné rovině. Jo, jo, teď už jo, ale ona byla níž, ono jí to vyjelo nahoru. Aha. Já jsem na to tady koukala právě. No, ale fakt, ani poprvé, co asi jsem další dobu v té hře. Že jsem neumřela hned jako na začátku. Maki neumřela hned. Ale jako jo, neumřela jsem na začátku. Dobře. Teďka si celkem věřím, že tady vydržím ještě takovou chvilku, tak 5 sekund. A za chvilku. No vždyť proto říkám 5 sekund. Tak ještě jedno kolo bych mohla. Ono to fakt nabírá docela dost na té rychlosti. No jasný, proto musíš skákat dřív, že jo. Já se vždycky bojím, že prostě skočím ještě dřív, než bych měla. Že to jako nevychytám. Jasně. A paráda. Přežili jsem. Já mám level, přežili jsem. Level 19 už mám. Já jsem přežila. Já mám level ani nevím, počkej. Až se najdu. 21 Maki. Jo, já se nevidím. Jo, už se vidím, 21. Já mám větší level než ty, jo. No tak ty jsi to hrála daleko víc jak já. Ty celkem o 100 vinu, skoro. No, ty jsi to hrála daleko víc jak já. Jo, jednu chvilku, ano. To byla vlastně pomalu jedna z prvních her, co jsem fakt jako hrála. Jak Magor. Nebo spíš, na který jsi závisla, čila, ne? Ale protože jsem to měla s kým hrát. Díky, kluci. Dobře, hele, párek v rohlíku je vepředu a čeká. Jo. Tak, oka červená. Třeba tady nechápu, jak někdo může jako umřít na téhle týře. Taky ne, to je jaký zvláštní. Jako když to vyložení není z jednoho konce do druhého, tak nemám, jako nevidím důvod, proč to třeba lidi přeběhnou. A, modrá. Modrá, a byl tam právě Michelin, nebo viděla jsem Michelina před sebou. O, že tam jako někdo udělal, puf. Možná je blbý, tak v hodně lidech, jak jako vidíte jenom tu šipku svoji, tak jako nevidíte sebe. Na buben, ne. Proč ne buben? Kdo mě viděl už delší dobu, nebo kdo na mě kouká delší dobu, tak buben nesnáším. A proč nemáš ráda bubínek, když jsi říkala, že si ho chceš taky jednou koupit? Jo, ale fakt ho dej pryč. Ježiši. Nesnáším. Dobře, tak kytaru. Jedem.
Z toho jsem vždycky mohla vykvést. A nebo koukej tu trubku, jak mám. Jo, teďka slyším strašně moc zvuků, co lidi tam pouštějí, že ani nevím, který mám slyšet jako první. Jo, takže jo. Dobře. A pak... To asi nejvíc, myslím si, asi nejvíc, co si používal, tak byl ten buben a kluci, tak co používali nejčastěji, tak byl noob, ze začátku, co si tak vzpomínám. Noob? Noob. Jo, noob, jo to, já poříkám, co? Jo, Revolution Cube. To je docela složitá, pokud to nevychytáš. Někdy, jo, párkrát jsem z ní spadla, někdy tam byla fakt záludná, že úplně z ničeho nic. Jakože se otočila prostě na tu stranu, na kterou jsem nešla, že jo? Jo, jinak tady mám taky tu trubku, vidíš jí? Jo, tak už ji můžeš vypnout, už mě z toho bolí hlava. Ježíš, ale no, tak. Tak, už se to otáčí a už jedeme. Ty si připadám jak ty na nějaký matějský pouti. Matějský pouti? No, že roztáčíme to, Zrychlujeme. No, dá si. Přidáváme. Jo. Bonusové kolo. Kdo chce ještě jednou, ať zvedne ruce. Jo. Ty lidi ne, že ne. Taky vám chybí to, že není matějská pouť tenhle ten rok? Jo. Mně to teda chybí jak svin. Protože my s Maky tam hrozně rádi na to chodíme. Jo, jo. Si vím, že jsme přišli prostě o matějskou a zároveň i o pouť jako v Kutní hoře. Jo. Doufám, že aspoň tu v tom Kolíně. No, nevím, uvidíme. Protože jako to od mě fakt štve, jako já chci jít na, jak se to jmenuje? Jak na to chodíme vždycky spolu. Ty kráso, ty kráso. Nevím, jak se teďko jmenuje. Breakdance. Teďka jsem umřela. Chodíme na breakdance. Jakoby na tu atrakci vždycky. Jo. Yeah. Lidi, pokud nevíte, o co go, nevadí, to je v pohodě. Že takový to a v duchu. Jestli to nevíte, tak vás zabiju. Proč mám jako nějakou bombu na sobě? Mi někdo dal na záda. Nevím. Teďka udělám puf. Makina s bombou. No jasný, já teďka udělám puf a už to nebudu. Ano! Já tě zabiju. Cože? Ne? A udělala jsem jenom ty jako konfety nebo balonky, jakože chápeme se jako na oslavě. Jo. Tak jo. Jsem v čele našeho baráku. To stala asi meč nebo ne? Ne. Jak to? Ale už ho slyším, ale nevím, kdo ho má. To je na prd. A trošku se bojím, aby to nebylo pak jako u mě. Jako nevím, kdo ho má, no. Já právě ještě... Jo, tamhle nahoře! Jo, vidím to. Nějaká holka s červenou čepicí. Jo. A mezi tím já tady bubnu. Slyším buben a já jdu do dolu. A akorát jsem... Vážně jsem šla do dolu a ona byla v dolu taky. Kdo sakra chodí do dolu? Já tam byla snad teďka po druhý v životě. Makina prostě na tohoto nemá vůbec štěstí. Ale jo, mám, ale prostě sakra, kdo chodí do dolu? Já tam fakt byla teďka po druhý v životě snad. No prostě smůla. Nemá. Tak příště. Přesně tak. Příště, hele Vendo, teďka jsme v tabulce vedle sebe. Fuj. Dotýkáme se o sebe svými jmény. Já lidi zabiju, takže nevadí a my si počkáme na další hru. Na svou krásnou další hru. Ani nevím, co už tam bylo ukázáno, co bude. A, už to vidíme. Krumble, co to je? Vůbec nevím. Já možná vím, to je to, jak se to pod tebou propadá furt neustále jako různě. Je to docela naprd, protože to je takový, jakože nevíš, jestli to se pod tebou propadne nebo ne. Pardon, zívám. Jo, možná jo, nevím. Jo, je to ono. Minule jsem někde stála, tak jsem šla někam jinam a tam se to jako propadlo. A někdo tady napsal, že se máme držet nějakýho pana modrého. A byl to nubák. Prej ne. Asi tak. Vážně tady furt někdo hází nějaký barely? Jo. Ježišmarja. Nevím, ne, jako tuhle tu hru moc nemusím. Takový naprd, prostě, že fakt nevíš, jestli to, jestli to pod tebou se propadne. Jestli to tam propadne nebo ne, co? To je hodně, no, přímo pode mnou. Jo, já jsem viděla asi vejce. Že takový to, jakože ani nevíš, jestli, jako aby ses mohl zachránit nebo takhle, jo. Že nemáš ani šanci. No, právě.
Pěkně a prd tohleto. A nás je tady celkem dost na to, že tady mám jenom tři ty. Tři kvádry. Uvidíme, no. 8 sekund. To dáš. Ono hodně lidí koukám, jo, jsem v pohodě, že stojí mezi těma spárama, že kdyby náhodou jakože se propadla jedna, tak aspoň, aby byly na tý druhý. Jo, jak já se dokouknu na ty barely, protože to mě celkem zajímá, co to sakra je, že můžeš házet barely. Tady jo, jsem taky viděla něco. Za 2600 můžeš házet barely. Mám na to, ale nekoupím to. A Makia se zívá. Ty to si dá, má zřím, to si zřímně potom, jíže lidi, já vám něco prozadím. Já přitom dneska spala, jo, ale no. Mě fakt strašně, když točíme, tak jste si asi všimli, tak fakt mě to strašně uspává, nevím proč, ale uspává mě to. Právě, že jsem a chtěl, přitom jsem chila, jo. Jsem chtěl říct, že Maki na před chviličkou jako stala, jo. Tak... Jo, já jsem fakt jako chrněla, protože mě bolela hlava, jak jsem si šla lehnout a spinkalo se mi krásně. Jinak si myslím, že tohle by mohla být poslední hra a doufám, že to bude naše poslední vítězství v tomhle dílu. A nade mnou? Já doufám, že snad tady neprohraješ nebo neumřeš nebo tak. To je snad tak jednoduchá hra, že to se ani nedá. Jo. Žiju zase někdo pizza. Jo, někdo pizzuje furt, no. Jo. Ježišmarja, tady to má... Furt ale to... ještě ani jednou jsem tě nějak nezahlídla, jo. Furt se to objevuje přímo před mým ksichtem. Takže jsi někde vepředu. Jo, já jsem vedle tebe. Spíše v tobě. Přesně, no. Ale viděla jsem tě až teď. Proč se to vždycky objeví tam, kde jsem já? Nevím. Asi jsi možná magnet? Na to? Ne. Ne. Ty už je takový jako hodně takový 4 těžký. Sekundy. Jo, v pohodě. Dobrý. Fuj. Krása, vítězství. A já si myslím, že to tady můžeme ukončit. A určitě napište do komentářů, jestli to chcete stále. Epic Mini Games. Ale jsme točili. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.